Pane, já ti chci poděkovat za to, že můžu teďka kázat a to navzdory zákazu bohoslužeb. Prosím, buď s každým, kdo teďka poslouchá tohle video a sedí někde doma se svou rodinou. Prosím, ať je to požehnáním, ať ty skrze mě mluvíš. Děkuji ti za to. Amen. Takže přátelé, dnešní kázání dneska budeme mluvit o něčem, o čem jsem ještě na tohle téma jsem asi nekázal ještě. A dnešní kázání se jmenuje Doma. Předpokládám, že každý, kdo sledujete tohle kázání, jste doma. Takže myslím si, že se vás týká kázání Doma. A hned na úvod si dovolím jednu věc a provedu jedno šokující vyhlášení. A to zní, chci, abyste ho dobře slyšeli, jsem Bohu vděčný, že se teď nějakou dobu nemůžeme setkávat. Tečka. Ano, slyšeli jste dobře a pokud mám teď tvou plnou pozornost, tak poprosím ještě, aby si chvilku neházel ten kámen, který tiskneš v dlani, abys mě potrestal za tuto herezi, kterou jsem řekl a jak můžu být vůbec vděčný za to, že se nemůžeme scházet. Ale dovolte, abych vám to vysvětlil, co tím myslím. Že jsem vděčný za to, že teď se nemůžeme nějakou dobu scházet. My jsme totiž jako církev a jako jednotlivci, jako rodiny uvěřili totiž takovému zvláštnímu konceptu a představě o církvi. A sice, že dokud fungují bohoslužby, dokud funguje sbor, dokud se scházíme na sobotní shromáždění, dokud nás je tam dost, dokud sbor takto funguje a má funkční oddělení, má děti, Pathfinder, mládež, KDčko, chtěl jsem říct misie, ale ta obvykle nefunguje a samozřejmě ta nefunguje přece nikde, takže to je v pohodě. Tak dokud všechno toto funguje, tak si myslíme, že je všechno v pořádku a není třeba nic změnit. Už jste se přistihli s takovouhle myšlenkou, že vlastně všechno je v pohodě? Nebo jste slyšeli někoho takového, kdo říká, jo, jsme v pohodě, máme plný sbor, prázdných hlavic není tolik, setkáváme se na bohoslužbu, sbor funguje, tak není co řešit. A když někdo přijde s tím, že to nestačí, tak je jen velmi malá vůle k tomu chtít nějakou změnu, protože ji ani nevidíme jako potřebnou. Ale proč jsem teda vděčný v uvozovkách za to, že se teď nemůžeme setkávat? Protože najednou je tento koncept církve nabourán. Najednou není možný, je zrušený. A my se musíme ptát, znamená to, že když v sobotu není sbor a já musím zůstat v sobotu doma, je z církví konec? Pochopte mě špatně, já jsem poslední, kdo je proti společným bohoslužbám, naopak jsem přesvědčen, že společná shromáždění jsou klíčová, důležitá. Ale bojím se, že se nám tady rozmohl takový nešvar. A sice, že místo adventistů 7. dne jsme se často stali adventisty 1. dne. A toho 1. dne to ještě navíc není doma, ale v církevní budově někde jinde. Možná to zní tvrdě, neobjektivně a cítíš se dotčený, ale mým cílem není tě urazit ani pohoršit. Mou touhou je pozvat k hlubšímu vnímání věcí, hlubšímu zkoumání naší vlastní duchovnosti a chození s Pánem Bohem. Jak jsi na tom s křesťanstvím doma? Jak je na tom tvá rodina? Tvé děti? Nebo naopak tví rodiče?
Víte, co by zavření modliteben udělalo s první církví v prvním století? Vlastně i ve druhém. A ve třetím. Vůbec nic. Protože žádné modlitebny neměli a scházeli se po rodinách, žili křesťanství doma. Byli v ilegalitě celou dobu. Víte, co se z církví stalo v minulém režimu, když byl vydán zákaz se setkávat? Nic, nezničilo jí to. A proto jí to nezničilo, protože bohoslužba, církev, víra je něco víc než sobota dopoledne ve sboru. A jak to bude s námi dnes a zítra a pozítří a za měsíc, pokud stále se nebudeme moc potkávat? Když čelíme něčemu podobnému, byť z jiného důvodu, ne z ideologického, ale zdravotního. Jak to bude s námi? S tvou a s mojí vírou? Dnešní otázka zní, jak pěstovat přátelství s Bohem doma. Možná si vzpomínáte na ta kázání, která jsem měl před 2 týdny a před týdnem. První bylo Boží přátelé, můžete se podívat nebo připomenout si. A před týdnem jsme hovořili o prorocích. A já chci na tato 2 kázání navázat a ptát se, jak můžu být Božím přítelem doma. Protože nikde jinde to není tak důležité jako doma. A kde jinde začít než doma? Budu číst z Deuteronomium 6. kapitoly od 4. verše. Slyš, Izraeli, Hospodin je náš Bůh, Hospodin je jediný. Proto miluj Hospodina svého Boha celým svým srdcem, celou svou duší a celou svou silou. Ať tato slova, která ti dnes svěřují, zůstanou ve tvém srdci. Vštěpuj je svým synům a mluv o nich, ať sedíš doma, nebo jdeš po cestě, ať uléháš, anebo vstáváš. Přivaž si je jako znamení na ruku a jako pásek na čelo. Napiš je na veřeje svého domu a na své brány. Deuteronomium 6. kapitola. Bible říká, když sedíš, když vstáváš, když chodíš, když uléháš, je jedno, co vlastně děláš a kde zrovna jsi, ale zvlášť, když jsi doma. Žij tím, co ti říkám. Žij se mnou. Žij mnou. To není záležitost jednoho dne v týdnu. To není záležitost 5 minut večer, když usínáš. To není záležitost jednoho modlitebního týdne. To není záležitost jedné mládeže za x dní. To není záležitost jedné letní akce mládeže, Youth for Jesus, kongresu, čeho chceš. To není záležitost biblického týdne. To je záležitost každé chvíle tvého života. Předávej to svým dětem, říká dále Mojžíš. Nenechávej si to pro sebe, když tímto žiješ, tak nemůže být jinak, než že tvé děti to uvidí. A ty jsi za to zodpovědný a máš velkou přednost utvářet další životy. Tím, co jsem ti řekl, co jsem ti ukázal. Tím, jak jsi mě poznal. Ať tě vidí tvé děti, ať tě slyší, ať prožijí, jak je úžasné žít život, kde jsem jen já, jako Bůh. Ten, kdo vládne v tvém srdci. Vidí to tvé děti? Přivaž si mé slovo na své tělo, na svou ruku, tam bylo řečeno. Na čelo. To znamená, přemýšlej o tom. A potom, když máš na ruce, tak podle toho jednej. Buď toho plný. Ať je to tvou součástí. Ať je to tvůj život. Ať já jsem tvůj život a má slova. Přivaž si mě na tělo. A dokonce si to napiš na dveře svého domu. Dej si tam ceduly. Dej si to na fasádu jako reklamu. Dej si to na plot.
Ať všichni, kdo jdou kolem, ať všichni tví sousedi, tví přátelé, ať všichni vidí, že patříš Ježíši Kristu, který tě zachránil, který dal svůj život za tebe a za mě. Toto je církev. Toto je živý vztah s Bohem. Toto je křesťanství. A všichni kolem tebe vidí, komu patříš. Ať vidí, že jsi jiný. Že patříš Bohu a tvůj život je lepší, naplněnější, bohatší, než jejich život bez Boha. Je to tak? Nebo se za to tak trochu stydíš? Že jsi jiný? A jsi vůbec jiný než ostatní? A chceš být jiný? Nebo chceš radši zapadnout, ať si raději nikdo nevšimne? Máme se snad za co stydět? Opravdu. A jak jsou velmi důležité domácí pobožnosti? 2. Timoteova. Pavel píše Timoteovi: od dětství přece znáš svatá písma, která ti dokáží dát moudrost ke spasení skrze víru v Krista Ježíše. Jak obrovský vliv to mělo na Timotea. A kdo z něj vyrostl? Úžasný boží muž. Protože znal od dětství svatá písma a znal je doma. Znal je doma. Je to realita i u tvých dětí? Tohle je totiž podle Deuteronomium 6. kapitole úkol a přednost rodičů. A zvlášť otců. Žádný kazatel ani sbor to nemůžou nahradit. A mimochodem, to je důvod, proč mi je vždycky tak líto, když si duchovní děvče chce vzít neduchovního kluka. A nebo naopak. A teďka tím nemyslím, že se ten druhý ukáže jednou za týden ve sboru, jako adventista jednoho dne. Mluvím o duchovních lidech. Protože je předem jasné, jak to pak dopadne v jejich společném domově, že svou úlohu jako kněz rodiny, zvlášť ten mladý muž, nenaplní a bude tím trpět duchovně celá rodina. Ale jen málo kdo se nad tím zamýšlí při vztazích. Jak jsi na tom ty? Když jsi teď doma. Jsi boží přítel. Můžeme svým dětem říkat jen samé správné věci, ale příklady jsou silnější než slova. Tak například brzo ráno, ve všední den, vstáváme přesně na čas, víme přesně, v kolik máme vyjet, abychom byli včas ve škole se svými dětmi a potom včas v práci. Ale tak, když přijde sobota a jedeme do sboru, že přijdeme o 5 minut později, to je v pohodě. Co si z toho vezmou tvé děti? Za příklad. Co to v ní zanechá za dojem? Co je důležitější? Práce, škola anebo sbor? Bůh. A můžeme říkat, co chceme. A nebo jak u tebe doma celkově probíhá sobotní ráno? Je sobota požehnaným dnem, anebo od rána je to otrava? Můžeme mluvit doma o boží lásce, ale pak po sobě doma křičet a nadávat si. A že se to děje často. Co je silnější? Slova o boží lásce, anebo realita? Můžeme mluvit o Bohu na prvním místě svým dětem, ale neudělat si čas v rodinách na Boha každý den a jen trávit dny v práci od rána do večera, což je taky realita. Ellen Whiteová píše v knize Adventní domov a nedávno ji přeložil a vydal Advent Orion. Na první straně, druhý nebo třetí odstavec, píše: domov má v sobě zahrnout vše, co je v tomto slova smyslu zahrnuto. Měl by to být kus nebe na zemi.
Místo, kde se láska pěstuje, nikoli úmyslně potlačuje. Naše štěstí je závislé na tomto pěstování lásky, sympatií a pravé vzájemné zdvořilosti. Je to tu realita ve tvém domově? Zvlášť, když teďka jsme více pohromadě a můžeme spolu trávit čas, je toto nebe na zemi naším domovem? A nebo spíš peklem na zemi? Má Bůh moc změnit tuto situaci u tebe doma? Dokáže to, co myslíš? Nebo je to nemožné? Prostě tak fungujeme. Víte, Satan nenávidí tuto církev. Víc než cokoliv jiného. Nenávidí všechny křesťany, ale zvlášť tuto církev, dovolím si říct. A věděli jste to vůbec? Mě to překvapilo, když Roger Morno, autor knih Neuvěřitelné vyslyšení modliteb, dříve byl okultista a uctíval přímo Satana. A on říká, jak mu tam právě říkali mezi okultisty a přímo uctívači démonů, viděli ty démony, sloužili jim. Jak říkali, jak nesnáší adventisty sedmého dne. Že to jsou nejhorší sekta. Že to je nejhorší společenství. A když se potom stal nakonec adventistou sedmého dne a duchové za ním chodili, vyhrožovali mu nejdříve, potom ho přemlouvali, aby se k ním vrátil. Tak mu dokonce řekli, kdybys byl aspoň křesťan jinde, ale proč zrovna adventista sedmého dne? To mu řekli. Náš mistr, myšleno Satan, je ze srdce nenávidí. Víc, než cokoliv a kohokoliv jiného. Viděl jsi to? Satan má na tebe velkou pivku. Chce tuto církev za každou cenu zničit. Ale církev, to je místní sbor taky, různá oddělení, a my víme, že v církvi probíhá strašně moc věcí. Satan nepotřebuje ničit jednotlivá oddělení a jednotlivé služebnosti. Taky je torpéduje. Ale víte, o co mu jde hlavně? Bude se hlavně jako chytrý stratek snažit zaútočit na epicentrum toho všeho, co se v církvi děje. A tímto centrem toho všeho, co se v církvi děje, co se ve společnosti děje, není nic jiného než tvůj domov. Útočí na domov, na místo, odkud vycházejí všichni ti lidé, kteří dělají tam ty dobré věci. Kteří slouží v různých pozicích. Na místo, kde žijí. Pokud ti nefunguje domov, pokud jsi rozhádaný se svým partnerem, manželem, manželkou, pokud se nesnášíte s dětmi, jak může potom každý z vás z toho domu vyjít a sloužit Pánu Bohu s úsměvem a druhým lidem, říkat o tom, jak je to úžasné věřit Pána Boha, když doma je to peklo. A to Satan dobře ví. Domov je klíčem, domov je tím primárním bojištěm, kde chce Satan zvítězit. Protože moc dobře zná Bibli a proto taky ví, že v Matoušově evangeliu říká Ježíš, každé království samo proti sobě rozdělené, pustné a žádné město nebo dům sám proti sobě rozdělený neobstojí. On to moc dobře ví. On to chápe, ale otázka zní, jestli to chápeš ty a já. Jestli to víme, jestli tomu rozumíme. Dům rozdělený sám proti sobě neobstojí. A nejen společensky a finančně a vztahově, ale duchovně. Zvlášť duchovně neobstojí. Tvůj domov neobstojí, pokud je rozdělený. To říká sám Ježíš. První věta ze zmiňované knihy Adventní domov zní: společnost lidí se skládá z rodin a je taková, jaké jsou rodiny. Dává smysl. Ze srdce pochází život, píše Ellen Whiteová a cituje tím Bibli. A říká, srdcem společnosti, úspěch církve a rozvoj národa závisí na vlivech domova. Na ničem jiném, tak moc jako na vlivu domova. Úspěch společnosti, církve a rozvoj národa.
Aby dokázal zničit boží církev, musí zničit adventní domov. O to mu jde především. A já se ptám, jestli mu do té značné míry se mu to nedaří. Záleží, s čím se porovnáváme samozřejmě. Jestli se standardem tohoto světa, tak potom jsme celkem v pohodě, pořád může být hůř samozřejmě, protože se jenom blížíme k tomu, k té rozvodovosti a všemu a nejsme na tom hůř než svět, ok, můžeme se chlácholit tím, že svět je na tom hůř, ale to je velice špatné měřítko. To je velice špatné měřítko. Pokud se srovnáme s Božím záměrem, s tím, jak on vidí, jak má vypadat domov, s jakým záměrem ho nám ho dal, že to má být nebe na zemi, pak se to satanu jistě podařilo nabourat naše domovy. Přátelé, harmonické vztahy mezi manželi, to je výjimka dneska. Společný duchovní život manželů, výjimka, ještě větší než ta první. Společné pobožnosti rodiny každý den, výjimka. Duchovní děti, které znají Bibli a chtějí sloužit Bohu a čtou tu Bibli a chtějí jít za ním celým srdcem, výjimka. Kdyby k tobě přišel ve všední den z nedadání někdo domů, odpověď si sám, zažil by atmosféru nebe na zemi, byl by požehnaný. Myslím tu autentickou atmosféru, ne hranou, kdy se nahodí úsměv pro návštěvu. Takový den, ahoj, rád tě vidím, zavřu se dveře. Kde jsme to skončili? Kde jsme to skončili? A jede se dál. Zrovna jako kazatel většinou asi vidím, chtě nechtě, tu dobrou stránku vždycky. Zvlášť, když se ohlásím dopředu, že jo. Pokud chce satan zničit boží lid, musí zničit rodinu a on to moc dobře ví. Boží lid je i v jiných církvích než v církvi Adventistu 7. dne, o tom není pochyb. Ve skutečnosti většina božího lidu je v současnosti mimo tuto církev a je i v jiných církvích mezi nevěřícími a dokonce jinými náboženstvími. To není o tom, že jako členové církve Adventistu 7. dne budeme spasení, protože jsme prostě se nechali pokřtit tady v této instituci. To je nesmysl a lež, pokud to někdo říká. Ale tato církev byla Bohem pověřena dokonat Boží dílo. Připravit svět na setkání s Pánem Ježíšem Kristem. To byl a stále je jediný důvod, proč jsme vznikli. Hlásat poselství tří andělů ze zjevení 14. kapitoly, kteří varují, že přišla hodina Božího soudu a že se k Bohu máme vrátit a že se celý svět má k Bohu vrátit. Opět se stát jeho přáteli. A Bůh dal této církvi obrovské poznání věcí, které ostatní křesťané přehlížejí a svět je nutně potřebuje slyšet. Ale víte co? To z nás nedělá lepší, než jsou ostatní. To nám dává za prvé mnohem větší zodpovědnost a za druhé zároveň přednost vědět, jak máme žít ještě blíže Bohu a jak být opravdovým světlem pro své okolí, ale primárně pro svou rodinu, jak být přáteli s Bohem doma. Jak žít s Bohem ještě hlubší vztah. A se tomu toto vadí, toto poselství, které Pán Bůh dal. On to ví a proto se snaží zničit každý adventní domov, aby nenaplnil svou funkci. Abychom byli zaměstnáni tímto světem, rodiče i děti, to je jedno. Abychom se hádali, abychom si nerozuměli, abychom si ubližovali, abychom si klidně užívali kdejakou světskou zábavu. To je jedno, cokoliv, pozitivní, negativní, hlavně, ať to nejsou boží přátelé a ať ta rodina nežije s Bohem každý den. Satan říká, dejte jim cokoliv, hlavně, když nebudou naplňovat boží záměr. Jen abychom neměli duchovní a naplněný domov a nebyli připraveni na druhý příchod jako celé rodiny. Satan dává cokoliv. Jestli vnímáš usvědčení Duchem Svatým, že tvůj domov není takový, jak by
si Pán Bůh přál, jak by tobě Pán Bůh přál. S jakým záměrem ti ho dal. Tak se tomuto usvědčení nebrání. Musíme začít totiž doma. Někdy se říká, kazateli, podívej se na tu mládež a udělej s tím něco. Musí začít doma. Tam, kde já nemůžu. Kazateli, podívej se na ten sbor, že polovina lidí nechodí. Musí začít doma. Tam, kde já nemůžu. Kazateli, podívej se, jak jsou členové málo duchovní. A já říkám, musíš začít doma. Tam, kde já nemůžu. Kazateli, podívej, ten sbor nechce nic dělat a žije sám pro sebe. Tak začni žít jinak doma. Tam, kde já nemůžu. Jsou věci, které ani dokonalý kazatel za tebe nevyřeší. Za tvou rodinu. Ani sebelepší kazatel nemůže suplovat to, co mají dělat rodiče. To, co mají dělat bohabojné děti. Duchovní rodina. Víš, nemusíš toužit po změnách ve své domácnosti kvůli mě, kazateli. Co já? Já za to prémie nedostanu. Ale modlím se za to, abys to udělala. Modlím se za to každý den. Za mé sbory, které mám na starosti, za ty, ve kterých jsem byl, za celou církev. Nemusíš to dělat kvůli mně, chtěj to kvůli Bohu. Chtěj to kvůli své rodiny, na které ti rozhodně záleží, jsem o tom přesvědčený. Vidíš na svých dětech, že moc nehledají Boha, udělej to kvůli ním. Vidíš na svých rodičích, jako mladý člověk, že nežijí podle toho, čemu tě učili, že se k sobě navzájem nechovají s láskou a respektem, chtějí být pro ně inspirací a dělej to kvůli ním, staň se i kvůli ním Božím přítelem. Chtějí víc. Chtějí víc kvůli sobě. Sepiš si priority, o co ti vlastně v životě jde. A pak tomu podřiď vše, včetně svého osobního a pracovního života a života své rodiny. A když zjistíš, že něco tvůj osobní a rodinný cíl, to přátelství s Bohem, nabourává, pak se rozhodni s tím přestat, ukončit to, co ti brání. Ať je to cokoliv. Ať je to cokoliv, je úplně jedno, co to je. Jestli to je televize a seriály, filmy, skonči s tím. Jestli to je tvá práce, tvé studium, tvé vztahy, tví přátelé, skonči s tím. Jestli to je internet a počítačové hry, tak s tím skonči. Pokud ti to brání prožívat doma a ve svém životě nebe na zemi, společenství s Bohem, přátelství s ním. Musíš se rozhodnout, kdo nebo co je pro tebe víc. Je to, jako bychom začali posilovat. Šli do fitka, které je teďka zavřené, že jo? Tam si domluvili osobního trenéra. Odcvičili bychom si v tom fitku nějakou dobu, co nám předepíše a on tam s námi cvičí. A potom půjdeme domů. A naládujeme do sebe čokolády a pici a všechno možné a ležíme. Málo spíme. Potom přijdeme k tomu trenérovi další den, úplně zničení. On se nás zeptá, co to s tebou je? My mu řekneme, co jsme včera všechno dělali doma. A on řekne, ale to nemůžeš. S takovou se nikam nedostaneš. A my bychom ho seřvali a okřikli a řekli mu, co ti je do toho, co dělám doma? Já jsem si tě najal tady, abys tě trénoval a cvičil. Tak mi neříkej, jak mám žít nebo nemám žít. To si já rozhodnu. To je úplný nesmysl. Jaký výsledek to potom bude mít, takové cvičení? Ztráta času a peněz. Zvláštní je, že takhle uvažujeme v otázce duchovního života
Jednou za týden do sobotu do sboru. Na bohoslužbu. Tam si to v úvozovkách odcvičíme, tu duchovnost. Tam to praktikujeme. A potom jdem domů a do toho mi nemluv. Jak žiju doma. Jak trávím dny. Co jsou moje priority. Vždyť je to nesmysl. Takto se nikam nedostaneme. A budeme frustrováni z výsledku. Ujasni si své priority v životě. Ujasni si, jestli je tvojí prioritou číslo jedna blízké poznání Boha a přátelství s ním a jdi za ním. Bez jasného rozhodnutí se nikam nedostaneš. A že na to nemáš sám sílu? Vždyť kdo z nás ji má? Hledej jí u zdroje vší síly u Pána Boha. Padni na kolena, vyznej Bohu, co ti v tom brání. Co bylo a je špatně. A řekni mu, chci tebe, chci jít za tebou, ale sám to nedokážu. Nemám dost velkou víru, možná mě manžel nebo manželka nepodporují. Možná proto děti nemají pochopení, jsem na to sám. Nemám já sám dost silnou vůli, prosím, získej si mé srdce a pomoz mi. Prosím, buď se mnou. Je to už měsíc. Teď 31. to je měsíc, co jsme začali s kamarádkou číst pravidelně Bibli. Řekli jsme si, že budeme číst Bibli každý den v takovém množství, abychom ji za rok přečetli celou podle jednoho plánku, který jsme našli nebo dostali. Začali jsme číst. Každý si přečetl 3-4 kapitoly denně sám. A večer, každý večer si pravidelně voláme, zhrnujeme ty věci, co jsme četli, co nás oslovilo a pak se modlíme za to, co jsme četli, za to, co prožíváme, za druhé lidi. Děláme to měsíc. Každý den. Možná byl nějaký, kdy to nevyšlo. Ale to byla možná jedna, dvě výjimky. Ale ty změny v životě jsou naprosto viditelné. Jak u sebe to vidím, tak i u té kamarádky. A sama mi to říká. Mně se tak mění život. Tak se mi změnil život. Zjišťuju, že vlastně Pána Boha jsem tolik neznala. Že jsem tolik věcí nevěděla. Že jsem tolik věcí dělala jinak. A neřešila. A teďka, říkala, teďka zažívám nejlepší období svého života. A to je 20 let. Protože si měsíc spolu čteme Bibli, má někoho, s kým může toto sdílet, s kým se může modlit, s kým může sloužit druhým. Je to pro nás velkým požehnáním. Ale tragédií je, přátelé, že to, co prožíváme my dva jako dva kamarádi, a jsme fakt dobří kamarádi, možná spíš jako sourozenci, brácha a ségra, tak to, co my dva prožíváme, žel větším na manželu klidně i desítky let spolu nezažila. Vůbec se spolu nemodlí, nečtou Bibli, přitom by to měl být základ jejich vztahu, tvého vztahu, vašeho vztahu. Proč je to takovou výjimkou? Proč to není samozřejmost? Jestli toto je normální v křesťanské adventní rodině, jak můžeme říct, že se satanu nepodařilo nabourat adventní domov? Manželství vztahy. Už budu končit. Možná tě tohle kázání zmalomyslnilo, protože jsi uvědomil, že o tobě, o tvé rodině, nebo o rodině těch, které máš rád. Pokud tě usvědčuje Duch Svatý, nebraň se mu. Právě teď totiž máme obrovskou příležitost vrátit se, prožít restart, začít znovu, tak, jak to s námi Bůh zamýšlel. Nechceš to? Netoužíš po harmonickém, šťastném, duchovním domově, který je nebem na zemi? Kdo by to nechtěl? A pokud se ti to zdá jako utopie, čemu a komu vlastně teda věříš? Božímu slovu a jeho zaslíbením? A nebo svým omezeným možnostem a názorům a představám, že to vlastně tak ani není možné. Žijem v jiné době. Věříš tomu, co Bůh říká?
Alebo si říkáš, to není možné. Bůh ti nabízí víc. Nabízí víc pro tvou rodinu a pro tvé děti. Ale otázka zní, chceš to? Toužíš po tom a toužíš po něm? A pokud ano, je to tvá životní priorita, je to na prvním místě, na to si musíš odpovědět sám. Sám s Bohem, sám se svou manželkou nebo se svým manželem. Ale máme zaslíbení, které se má naplnit zvlášť v poslední době před Ježíšovým druhým příchodem. V Micheáši se píše, hle, ještě než přijde ten veliký a hrozný Hospodinův den, pošlu k vám proroka Eliáše, aby obrátil srdce otců k synům a srdce synů k otcům, abych až přijdu, neranil zemi prokletím. To je zaslíbení pro tvou rodinu. To je zaslíbení pro tvůj domov. To je zaslíbení pro tvé přátelé. Zvlášť před příchodem Pána Ježíše Krista. Bůh chce uzdravit vztahy doma mezi rodiči a dětmi. Celou rodinu. Ať se toto zaslíbení naplní i u tebe doma. Ve tvé rodině. To je mým obrovským přáním. A tomu říkám Amen.